Pojďme si ukázat, jak udělat zavařovačku plnou kouře. Nám stačí si ji otevřít, dát do ní pár zápalek. Pokud se vám to nedaří zapálit jako mě, tak si vemte nějaký svůj domácí úkol, například mám domácí úkol do angličtiny. Teďka, když jsem tam vytváří kouř, tak to rychle zavřem. Tohle mimochodem určitě neskoušíte doma, protože mi to přijde celkem nebezpečný. Jak teď můžete vidět, tak zavařovačka je teďka plná kouře. No a tím, že se vzduch ve sklenici spaluje, tak to víčko vsákne a ta sklenice potom nejde otevřít, jako když byla nově koupená.